Tak bývá. Já jsem chlupatý. Ale já jsem hodně menší. Já jsem se chlupatý od kočky. Hm? Ježišmarja. No nevím teda. Jak jsem větší. Jseš stejná. Ne, jsem větší. Ano, je mandez más flores. Ahoj všichni, dneska jsem tady s bráchou Tomášem. Ahoj všichni, já jsem brácha a konečně máme nový video se mnou. Oh yeah. A dneska nás čeká tuna sladkostí, ale fakt tuna, jakože máme toho tady plný stůl. A těšíme se na to a jdeme na to asi. Jsou to sladkosti z Ameriky, absolutně všechny byly vybírané přímo v Americe. Šílen. A jsou z e-shopu Real Geek, který máte dole v popisku videa. Máte tam i můj merch, tak se tam podívejte. No a vyber první věc. Já bych vybral asi první tohle, protože to vypadá jako prachy a prachy každý má rád. Hele, je to nějaká mega čokoláda. Mléčná. Je to jako dolar. Jako milionová bankovka, takže dej mi to, chci to. Jinak, než to otevře, tak se Smartem probíhá dole v popisku videa soutěž, takže když tam kliknete, tak se můžete zúčastnit soutěže. Takže klikejte dolů a už to máš. Makej tam a pak přijď zpátky. Počkej. Vypadá to jako když máš veli vonku čokoládu, akorát tady není žádný zlatý kupon. Tohle chutná jako čokoláda, když jsem koledoval Velikonoce vždycky. Je to jak kdybyste jedli velikonočního vajíčka, málo, zajíčka. Je hodně dobrá. Mně to tak chutná. Ale to jako neznamená, že velikonoční vajíček. Halo, velikonoční zajíček je špatný. Ale prostě ta čokoláda je dobrá. Jak chutná. Který? Chutná jak takový ty, co jsem kupoval v Anglii. Já chci tohle. Co to je? Je to mini donuts. No. Mr. Freshly's. Freshly's. Make life sweeter. Okay. Je to jako, udějte si sladší život. A jsou tady dvoje. Takže já ti dávám za úkol otevřít jedny, já otevřu druhý a tohle vypadá jak takové, ty vypadá jak vánoční. Ty jsou, jak ty, že jo? Jsou obalený v moučkovém cukru. Jo, jo. Víš, co cítím? Ne. Linecký. A tady? Já cítím tady perní. A tady cítím takový hodně cukr. Ty jsi se mnou nečukla, teď mi to nebude chutnat. Pejo. Hm? A to dobrý. Tohle chutná jako perník. Je to jako perník, když ho obalíte v moučkovém cukru. Ale ne takovej ten... A jo? Ne takovej ten s tou marmeládou. Tady to je i lepší. Ale má to i takovou tu dobrou chuť. Ochutný tohle. A tohle jako... Kdybyste jedli... Ten... Skořicový rohlík, jak se to jmenuje? Skořicový rohlík? Jak se to jmenuje? Rohlík se skořicí. Dobře, no, ale jakože prostě... Prodávají to, že ho vždycky v pekárně. A co tam ty rohlíky? Obalí se skořicí? Ty myslíš takový to... Ten šroub? A nebo tomu říká... Tak ta pletínka taková. Jo, tak to je přesně tohle. Vík, to si beru domů. Díkujem. My jedeme na výlet. Netuši, nevědí ještě. Ale oni už to vědí. Fakt? No, vy už to všechno sice víte, ale my si tohle to bereme sebou, my to ještě nevíme. Cože? My ještě nevíme, že oni vědí, že my někam jdeme. Že oni nic netušit, že my tušit, že netušit. Jo. Takže... Vybírám já? Já. Tak já vybírám věc, kterou jsem vždycky strašně chtěl, protože když koukáte na anime... Já vím co. Tak znáte Poki. Poki, Poki, Poki. Poki jsou strašně známá věc japonská. Spousta lidí si to plete jako s českýma slanýma tyčinkama, ale tak to vůbec není. Jsou to vlastně tyčinky namáčené v čokoládě a máte takhle tony třeba stovky druhů a je to fakt mega dobrý. A tady v Česku je to strašně těžce sehnatelný a já teď mám před sebou, takže jdeme to odemřít. Já kdybych měla říct, co je ze všeho tady toho všeho moje nejoblíbenější, tak jsou to vždycky Poki, protože mu jsem je měla. A měla jsem i tyhle, ale... Nevím, jaký jsou. Jsou mega dobrý. A tyhle jsou doma s orem prostě. Jo. Nejvíc. Ale hele, jako ono sice... Sleduj to. Sice hele, lidi si myslí, že ty s orem jsou prostě úplně mega wow, kdyby co to není. Ale třeba jako zapomínají na tyhle ty a tyhle ty jsou mega dobrý. Jo. To jsou prostě čokoládový. Mhm. Počkej, no tady není všude. Musíte totiž projít ještě zkouškou, jestli vůbec si zasloužíte takovou dobrotu.
Jo, a hele, je to má jak tyčinky, co máme my, pražený, bramborový, se solí, ale ve skutečnosti je to prostě tyčinka, která je vlastně v čokoládě, což je hustý. Ne, nedočkává, co? Že to jsou mega dobrý, dej mi tu tvoji. Nedám tady moje. No prostě poky. Když to koupíš, tak nikdy neprohoupíš. Dobrá věc. Ale já hodně vím, jestli. 10 z 10. Jo, hele, já hodně vím, já to říkám, že nějaké ještě mají. A teď ještě máme tady 3 druhy a je třeba 300, jo? To je strašná raketa. A mají jako spoustu, co byste ani nečekali. Třeba hamburgerový? Ne, asi. To mají taky. Mají takový věci prostě. Co? To nemusíš jít na oběd. Víš co, jak to chutná? To chutná jako když máš takhle skleničko s mlíkem, dáš do toho taky to jahodový brčko a... Chápuš, ne? Ukáž? No jo. Jak se tak prodávají ty? Mlíčka. Právětně mlíčka jahodový, že jo? Tak tohle jak byste prostě, já nevím, je to přesně... Kravík. Kraví. Já chci. A ty jsi vybíral tečka. Tak ty, tak můžeš. A víš, co je moje druhá nejoblíbenější věc po těch polky? Co pak? Co tam máš? Arašídový máslo. Jo. Sušenka s arašídovým máslem. To je hodně známý v Americe, no. V Americe to má jako úplně ke všemu. Tam si prostě, tam to má nějaké, já nevím, jak kečup nebo jako... Pěkně. Nebo jako máslo, tam to prostě arašidový máslo úplně ke všemu. Ty jo, to je právě ale jinak než, víš jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Co? Reese's. A tohle to je Nestle Butterfinger. Jo, to je přímo od Nestle. Jo, a to vypadá úplně jinak než... Zdravě. A je to i lepší než Reese's. To ze začátku to chutná jako karamel a myslíš, že máš takovou tu karamelku českou. A pak to do tebe vlítne ten arašíd a je to strašně dobrý. Jakože fakt mega moc. I ta čokoláda není jako před to. Není to přepálený, je to takový vyvážený. Já nechci jakože křivdit Reese's, ale... Nebo ne, ono to není lepší, ale řeknu to jenom takhle, že Reese's je rozemletý a tady v tom cítíte přímo kusy prostě toho arašídu. To je nejvíc dobrý. To je tady ještě jeden. Tohle vypadá česká kofila. To je taky. Butterfinger. To je to stejný. Myslíš? Jo. Hele, koukej, to je jako kofila. Na obale. Je to prostě klasická čokoládová tečinka. Ale nikdy nevíš, co je uvnitř. To je Kinder vajíčko. Tak to je trochu... To není to stejný. To je trochu tvrdší, si myslím. Hele, když se na to podíváte zblízka. Nevím, jestli to je vidět. Ale má to takový vrstvy. To je jako listový, jako jak listový těsto to má vrstvy. A i se to tak rozpadá. Je to, jak kdybyste měli listový těsto. Jak kdyby dávali plátky na plátky, jak... Víš jak? Plátky listového těsta. Namočený v karamelu. To je fakt karamel. A zavřený v čokoládě. Zavřený, jakože obalený. Zajímavý. To tady prostě nepotkáš. Ani ten bordo. Just in America prostě. Já mám rád kyselý věci. Fakt mám rád kyselý věci. A od toho. Tady je pytlík plnej kyselých medvědů. A to nejsou medvědi, to jsou panduláci. Tak mě říct představit, že to jsou medvíci, aby mi to víc chutnalo. Mám rád medvíčku. Potřebuji odbornou pomoc. Já jsem nejlepší v otevírání. No, dobře, no, tak takhle to taky jde, já jsem nechtěl úplně. Vytáhli si poslepu. Jsou tam barvy. Mám oranžovýho. Takový marťánek. Co ty máš? Zelenýho. Tak ty budeš mega kyselýho třeba. Máš tam i modrý, chci zkusit modrý? To zkusíme pak. A ještě zkusíme červený. Každý barvu. Červený. Já si vezmu červenýho a ty modrýho, jo? Pak. Jo. Oranžový, zelený. Jdem na to. Je to jako žvejka, ale není to žvejka. Ale? Postupně. Co budeme potom dělat po tolika cukru? Já půjdu asi vykopat jámu na zahradu, protože toho je tolik toho cukru. Ale je to fakt dobrý. Nečekal jsem to. Děláš už ten modrý, ten je slušnej. Jo? Ten červený je víc nejzelenej. Ten dává dobrý. Ingredience. Cukr, jiný cukr a další cukr. Takže to je plná raketa, no. Oh, já jsem ho zabila. Ne. Round. Hleda.
Me? Well. Let's get started. Co to je? Buchta. Buchta. Nějaký... Je to cupcake. Cupcake. Red Velvet. Red Velvet je dobrý. A když se na to podíváte, tak ty červený tečky na tom. To se vymyslí bobky. A vevnitř nějaká ještě nějaký topping. Oh gosh. Vypadá to docela dobře. Na zdravě. Pobešil. To je sladárna. Jako, ta buchta, bez toho vršku, je fakt dobrá. A ten vršek jako je strašně, jako to na vás bouchne, jak je to strašně sladký. Ale výsledku to má jako strašně dobrý spojení tý chutě. Na mě až moc sladké. Zkusím jenom, co to je to uprostřed. Takový prášek jako. To je jak kyselý prášek bez kyselosti. Jak máš dělý zátka, jak se namáčeli do prášku kyselýho. A pak jsme to valizovali jak mají. Tak tohle ten prášek akorát není kyselý. A je vevnitř tý buchty. A samotná ta buchta chutná jako brumík náš český. Cože? Když to jo, snáš. Jo. A samotná jako bez toho cukru. A kdyby v tom bylo trochu jako něčeho tekutýho. Tak je to prostě brumík. Co? Jdeme dál. Co? Jdeme dál. Co? Natočíme dál. A co? Jelly beans. Jelly beans. Go for this. Jelly beans. All right, dámy a pánové. Jelly beans na závěr, ne? Teďka... Bude ne, teďka bude taková pauza, jo. Neboť jsem s Jarou točila Jelly Beans Challenge. A víte co, když já tady pěkně něco pokazím. Jelly Beany už máme rozbalený. Tady hele, na nás vykoukla... Dobře, tady na nás vykoukla tahleta točící ruletka. A byl v tom pitlíček. Oh yeah. Jseš připravený. Mm-hmm. Takže, každý bude mít 3 kola. Pokud sníš všechny 3 tyhle ty věcičky, máš 3 body. Pokud já mám 3 body. Jseš připravený? Mm-hmm. Mimochodem, máme tady i smart drinky na zapíjení těchto z těch smradlavých ponožek a... A psího žrádla a tu ty foty? Zvratku. Každopádně, smáte drinky, najdete dole v popisku videa. Já do který ti chutná víc? Já jsem ještě žádný nepil. Jenom jeden. To jsme byli na táboře. Kacko, otevři to. Smáte drinků jsou celkem 3 druhy. Růžový, zelený a oranžovo-žlutý. Chutná víc zelený. Chutná ti víc zelený? Fakt? Mhm. Třeba moje mamka má nejradši ten žlutý, protože to je mango. Teď jsme byli na táboře. A vy mi dala do popisku vážně, vy mi dala do komentářů, napište zase váš nejoblíbenější. A... Tam už někdo začíná první? Chceš začínat první? Ne. Tak kamenušky, papír, teď. Ne. Začínej! Tak jo. Tak toč. Modrá, jo, ta je dobrá. Tak já si třeba vyberu. Ta je dobrá zrovna. Borůvka nebo pasta? Pasta. Jo. To je dobrý. Zvratky a nebo broské. Tak pojď. Už co je divný? Podle mě to bude broskev, protože tam není červený. Kde je hodně červený? A někde třeba není ta červená vůbec. Musíš mít... No to je fakt, no. Fuj! Fuj! Musím to sníst. Pokračuj, tak je to 1-0.
Proč jsem se tě zelená. Nějaký... To co to je? Je tam citron. Právě jsem zjistila, co je zelená. Je to trávník. Já jsem měla asi trávník. Ale on to má dobrý, chápete? Já normálně běžně jim pastu a trávu. Z toho trávníku, kámo. Dívej, počkej. Myslím si, že z toho nejvíc, jako ne nejvíc, ale jako chtěla jsem je trochu vracet, jako není to... Trávník je v pohodě. Ale snědl jsem to, snědl jsem. Proč já? Proč já? Buď to ty fruty. Smradlavé ponožky a to ty fruty. Mám si vzít celou zeleno-žluto-modrou. A nebo červeno-žluto-modrou. Červená je hezčí. No, že červená mi předtím udělala zvratky. Tak já... Ne, já... Já nechci. Kámo, tady je to koná žvejka. Jo, tak to je. Ach, no tak žvejka, ale úplně klasická žvejka. Takže to je 2-1. Roztočí, počkej, tak jo. Je, no musíš... Pořád. No ne, nechci to. Ne, já jsem roztočil. Ne, čokoládový purý, nebo musíš žrádlo, ber si. Ne, nechci, ber si, tak jo. Tak to je přižrádlo. Já s cílou žrádlo nemůžu. Šup. Pořádně do toho hryzní. Ale... Dává to dobrý, kromě psího žrádla. Ach, citron. Ne, to není, to je vajíčko. Takže, dej si, ne, to, dej si. No, dej si. Vyhrála jsi. Ne, dej si. Vyhrála jsi. Dej si. Rukaviček. Můžeš to vyplnout? Já ti přeju to psí žrádlo. Děkuju. Nemá jí začít. Cože? Tady ty lusky. Tak žvejka, že jo? Úplně žvejka. Fur. Ponožky, ale... Ale ponožky! Neidentifikovatelné. Jsou to zvratky. Jsou to zvratky. Co rozumíš, to vyplivneš, anebo... Vyplivnu to. Tak teď je teda mě, můžu to tady přímo ukončit. To mi neříkejte, že je tráva. Ne, to chutná spíš jako třeba... Jak taková ta... Květ z nějaký orchideje nebo něco. Jaroj, co to znamená? Vyhrála. Jsem vyhrála. Tanec. Tak, jsme zpět. Vyhrála jsem v challenge, Jara prohrál bot. Tak já vyhraju o 2, že jo, to je úplně jasný, ale, protože tým to máš, že jako to ale bude. Teď, jako jsme to měli s Jarou, 3 kola. 3. Pokud i po 3. kole, my jsme jich měli asi 7, to bude remíza, tak se jede dál. Ale prostě já jsem vyhrála, já mám bod. Jestli ty vyhraješ, máš bod a je to remíza. Jestli já vyhraju, tak jsem vyhrála celkovou soutěž, protože jsem samozřejmě nejlepší. No samozřejmě kecá, že jo, jako já jsem ten dobrý a ona tady jenom dělá hejrečku. To prostě já jsem ten borec. A to jako mám tady podle toho uhádnout, co teda vlastně mám, jo? Ne, nemáš to uhádnout, máš to sežrat. Ty začínat? Já si začnu, tak jako nebojím se toho, ne? Pojď! Já se strašně bojím, že to bude hnusný.
Nebo já jsem všechny ty hnusný vybrala. Proč? Ale mám to přesně mezi. Tak znova ne. Ne, vybrala, já jsem je prostě dostala vždycky. Ale černý. Ježiš, ne, nemáš černý, máš tohle. To je to nejhorší na světě. Tohle jo. A víš, co to je? Je to buď zvratky. Ježišmarja. A nebo broskev. A zvratky jsou fakt nechutný. Přeju ti to. Zdravím tě, promiňte. Ježišmarja, tak to bude nejvíc. Jdem na to. Broskev. Je to broskev? Je to broskev! Jo! A do prčic! Máš tu ty fruty? Ne, smradlavý ponožky. Smradlavý ponožky. Ne, říkám ti, ty jsou fakt nejhorší. Jo, my kluci víme. My kluci to známe. No, já cítím. Tak pojď. To musí být. Jo! Žvěkačka! A to ty fruty! A to ty fruty! To ty fruty chutná jako žvěkačka, to už vybíte. To je nudio. Já jsem myslel, že budu dobré, a teď se úplně jíme na spolu. Dobrý, tak já jdu. První kolo za námi. Neumíš točit! Já vím, ale prostě vždycky zůstane na půlce. Já bych vám přál, abyste měli kameru tady takhle na hoze. Já to roztočím. Tak. Černá. To je zase ta zelená, ne? Zelená. A to je, a to je normální zelená. To je v pohodě, to máš buď tu limetku, nebo... Jo, to jsou ty útržky trávy. Nebo tráva, no, tak to máme v příjmení, tak to myslím, že je v pohodě, ne? Tráva je dobrá, já rojí nesnět. Myslím, nevím. No, limetka to není. Asi. Je to tráva, ale jako, i když to zní divně, jo? Tak chutná dobře. Tak to chutná prostě dobře. Už zase smradlavý ponožky, ale já tady vyberu všechny smradlavý ponožky. Ale tráva, jede jenom. Aha, to už nevoní tak dobře. Dej si do nosu. Ale zase to ty fruty. Já můžu jít domů, mě to tady vůbec nebavčo. No tak pojď, dej si. Takže zatím je to jako na stejno na body, jo? Mhm. Jo! Já mám prostě port na půlce. Ale jsi měl bílou. A je to kokonat anebo dětské obrousky. Takový ty, jak kdyby si ochutnal tohle. To mám strašnou příhodu, já jsem si předevčírem zapomněl sušenky v šuplíku, kde mám dětské obrousky. Měl jsem tu sušenku a mám se úplně strašně podlel, protože jsem z toho cítil jenom ty obrousky. Tam byly odevřený, ježišmarja. Tak si dej znova dětské obrousky. Tohle bílý. Je to bílý, úplně čistě bílý, jo. To je kokos, ne? Že jo? Je to kokos? Jo. A je to kokos. Čemu tu hra hrajem? Je to kokos. Hele, nejsou tam jenom ty dobrý. Je to dobrý, chutáme to, zatím jsem úplně v pohodě. Hele, co ty si můžeš dát? Vomit? Dej si vomit. Dělám zase zvratky. Dej si zvratky. A já nechci už ale zvracet. Jako tohle je se mnou těžký, hele, protože já většinou snížím. Koukej, okay, jo. Můžeš si dát, buď to úplně bez ničeho. A nebo úplně totálně zadělaný. Ale poznáš, co to je. Zkus to, pade na pade, buď a nebo. Dobré je špatný. Takže to na tobě. Jakože já měl teorii, že tam, kde jsou ty barevné věci, tak je, tam je předěná ta hnusná věc. Já si myslím, že to právě bude to dobrá, vidět to konal. Jakože fakt. A, rozkeř. Ona to čítuje úplně prostě. Ona to tam má nastavený, já to zamíkám, protože tohle to ne jako. Chtěli být čelej! Takže je to 3-3, jo? No, tak teď dokovat nebude mít někdo jeden bod. Jo, Ale já to vždycky sním, takže tady můžeme být do večera. Je to víc nad černý. Takže to jsou ty zvratky. Ale je to fakt nebrzké. No, ale víme, že to bude špatný. Teď to musíme sníst a předstírat, že to je dobrý. Hele, ale počkej, ale je to půl na půl. Je to broskev. Je to sladký. Ale já jsem měla začátku broskev a pak to najednou přecházelo do té zvratkovité chutě. Pak je nejlepší to spolknout. Je to sladký. Ale pak to přijde do té hnusný, že jo? Ale pak to přijde, jak kdyby to byly ty zvratky. Jo, to ale je to jako prostě to chutná jak ta broskev. A pak to chutná špatně. A já jsem to poslal. Dej si a jest to. Ne! Dělej, sněz to, ty musí. Ne! Musí, ne problém. Já to nebudu. A já to cítím. To je psí žrádlo. Hele, je tady ten bonbon pořád na stejně. Ne. A ty ho musíš sníst, jinak to vyhraješ. A za pije to neplatí.
Avea, kdo vyhrál? Přiznej to. Přižrádlo. Protože to je ultimátní zbraň na každou holku. A furt to znamená, že je to 1-1. To rembizo. All right. Co si myslíš z dnešního videa? Já bych dal, aby každý vybral jednu, jestli nám chutnala. Jo, to dělám vždycky. A úplně totálně dneska vyhrává za mě. Jako, vybrala jsi mi můj pick, protože ty medvíci byly fakt dobrý, nebo jako medvíci. Nebo? Jsou to takový marťánci. Ale kdyby se měl rozhodovat mezi dvouma věcma, tak to jsou poky a ty medvíci. Ale jsem úplně nabuzený, mám úplně chuť něco nejvíc dělat. Hele, je tady ten bonbon pořád na stejně. Ne. A ty ho musíš snést, jinak to vyhraješ. A za pije to neplatí. Avea, kdo vyhrál? Přiznej to. Přižrádlo. Protože to je ultimátní zbraň na každou holku. A furt to znamená, že je to 1-1. To rembizo. All right. Co si myslíš z dnešního videa? Já bych dal, aby každý vybral jednu, jestli nám chutnala nejvíc. Jo, to dělám vždycky. A úplně totálně dneska vyhrává za mě. Jako, vybrala jsi mi můj pick, protože ty medvíci byly fakt dobrý, nebo jako medvíci. Nebo? Jsou to takový marťánci. Ale kdyby se měl rozhodovat mezi dvouma věcma, tak to jsou poky a ty medvíci. Ale jsem úplně nabuzený.